vsadím připadátka na zuby. Proti 13 uncím zlata, že to nějaký biologický materiál bude. Protože ve chvíli, kdy ten sako nebylo čištěný, tak je to dobré. Přestože to 90 let, 100 let staré. Nemá problém. Jednoho krásného dne se ozval v telefonu mužský hlas, který nám nabízel kufr plný Masarykova šatstva. Na nás dotaz, jak k tomu přišel, tak nám sdělil, že jeho maminka se přátelila s Ludmilou Lípovou. Ludmila Lípová byla Masarykova neteř po bratlu Ludvíkovi. Když před rokem zaplavila bulvární i takzvaně seriózní média informace o tom, že otcem zakladatele Československa mohl být rakouský císař Franz Josef I., říkal jsem si, že tohle by ani Jára Zimmermann nevymyslel. Zbourat tatínkově říši? Napadlo mě v té souvislosti, pokud to moderní věda umožní, porovnat genovou stopu Masaryků a Habsburků a tím jednou proždy vyvrátit tuto fámu nebo potvrdit fantastní hypotézu. Oblečení jsme nikdy neprali. Ten kufr k nám přišel poštou, to oblečení v něm bylo viditelně uložené dlouho, takže jsme ho svěřili do rukou naší paní konzervátorce. Ona byla zastánkyní takového toho přístupu, co nejšetrnějšího ošetření věcí, takže v podstatě ty obleky pouze odprášila. Paní ředitelko, myslíte si, že je správné, že zkoumáme DNA rodiny Masaryků, aby jsme vyvrátili nebo potvrdili různé pochybnosti, které teď jsou, anebo je to pro vás neetické? Tak je to otázka. My samozřejmě zažíváme časté dotazy od návštěvníků na toto téma a častokrát nacházíme i různé velmi zkreslené odpovědi a rádi bychom, aby už konečně vyšlo jakoby světlo na povrch. A myslím si, že i vlastně z hlediska Masarykova pozitivismu, který byl zastáncem toho dobrat se vždy pravdy na základě kognitivního poznání, takže by to možná bylo i zajímavé, aby jsme konečně už měli nějakou odpověď. Z hlediska té čisté vědy si myslím, že to není něco, co by bylo vzrušující nebo závažné pro historiky, ale může to být zdravé pro společnost a v tomto smyslu já s tím nějaký vážnější problém nemám. Myslím si, že takovéto věci se dají udělat velmi decentně a velmi pietně. Tomáš Masaryk se narodil 7. března 1850. Není stoprocentně zjištěné, zda v Moravském Hodoníně nebo v dnešních slovenských Kopčanech. Na matriku byl ale zapsán v Hodoníně. Pane Micháči, tyhle statky, kde pracovali Masarykovci, patřili komu? No, patřili císařské rodině. Masarykov otec tu tiež robil, bol dosť podľa všetkého prísny, aj keď mal, ako vieme z literatúry od historikov, dosť blízky vzťah k prírode, bol dosť prchlivý. Masaryk mal veľmi rád matku, že ju zbožňoval. No, bola Nemka z Hustopeči. Jeho matka byla z výrazně vyššího sociálního prostředí než otec. Když se brali, tak ona byla ještě hodná, byla o 10 let starší. Není zase jako úplně něco nemožného, ale jistě to není úplně obvyklé, aby si někdo bral v té době navíc ženu o 10 let starší z vyšších sociálních jaksi vrstev. Masarykova matka byla panskou kuchařkou. Historici se domnívají, že pracovala na habsburském zámečku v Hodoníně, vzdáleném 90 km od Vídně. Paní ředitelko, dneska, kde je teda muzeum Masaryka, tak tady bývalo co v tom 19. století? Bývalo tady sídlo lesů a statků. A komu to patřilo? Patřilo to císařskému velkostatku. Z pramenů se někde vyčetl, že tady měla tady pracovat Masarykova matka Terezie Kropáček jako mladá. Traduje se to. Publicista a spisovatel David Glockner se pokouší ve své knize Císařův prezident dokázat, že otcem Tomáše mohl být císař Franz Josef I. Proč by se ale 19-letý císař zakoukal do 35-leté podané? Císař pán byl poměrně bujný a ty jeho rádci se prostě ho snažili tak nějak jako ochránit. Vzhledem k tomu, že jim bylo jasný, že tenhle kluk v tomhle věku potřebuje ventilovat svoji sexuální energii, tak prostě hledali ženu takovou jako čistotnou, která by ho nenakazila nějakou strašlivou nemocí. Ta knížka není vědeckou prací, čili
ta tvrzení, která jsou v té knížce, se nedají ověřit. Ta knížka přináší spoustu zajímavých takových indicí, které si myslím, že by se měly brát vážně. Na začátku léta 1849, kde byl Tomáš počatý, se podle Glocknera zdržoval císař v Hodoníně. Důkaz neexistuje. Pravdou ale je, že se v té době na jihu Moravy formovalo císařské vojsko do bitev s postaleckými úry. V Hodoníně přímo tam byla prostě taková centrála, kde se sešla ruská armáda, která přišla na pomoc. 3. prosince 1849 zde císař projel, pan svým Hodonín, ale jestli zde císař byl neoficiálně před tímto datem, mohl zde přijet jako soukromá osoba. Z počátku prosince 1849, dva měsíce před narozením Tomáše, pochází údajně zápis z císařova deníku. Kropáček Erledikt. Kropáčková vyřízeno. Podle stoupenců teorie o císařově otcovství zmíněná poznámka znamená, že problém s těhotenstvím se vyřídil sňatkem s čeledínem na habsburském statku Josefem Masarykem. To je právě ta kuloárová informace, která mě jakoby nasměrovala, nebo která mě donutila k tomu, abych se tomu vůbec věnoval, tomu tématu. Že? To není můj objev. A vy to máte od koho? Já to mám zprostředkovaně přes... Ten zápis konkrétní. No, to si nechám pro sebe. Zda takový zápis v nějakém deníku v císaře existuje, není autor knihy schopný prokázat. Samozřejmě hrajou roli určité věci jako srovnání Tomáše Masaryka s jeho mladšími bratry, kde můžeme konstatovat, že si nebyli příliš fyzicky podobní a že i ti dva mladší bratři, přestože on k ním měl jako velice dobrý vztah, tak byli výrazně jaksi jednodušší. Měl dva bratry. Ano, Martin. Martin, který zemřel na vojně. A Ludvík, který byl vinárníkem. Vemte si, že takových rodin je spousta, kde je třeba jeden nebo dva vysokoškolsky vzdělaní lidé. Zase na druhé straně oni ti Masarykové jsou poměrně hodně zajímaví lidé. Příznivci teorie o záhadném původu Masaryka se pozastavují nad tím, že člověk bez protekce mohl během mládí vyučovat syny z nejvlivnějších a nejbohatších rakouských rodin. Který člověk má to štěstí, aby během třeba 10 let narazil na 3 mecenáše, jakože, ale gigantický. Jo. To byli gigantický mecenáši. Tomáš Garrigue Masaryk sice učil, vychovával v patricických rodinách, to je pravda, ale předtím dával kondice třeba v rodině pekaře za chleba, než prostě ho někdo doporučil. Mezi zvláštní náhody patří události kolem vyloučení Masaryka z brněnského německého gymnázia v roce 1869. V době studia se Tomáš Garrigue Masaryk poprvé vážně zamiloval. Její rodiče jí, to se rozumí, bránili. Scházeli jsme se potají na ulici a tak. A protože na mne jinak nemohli, zavolal si mě ředitel a mluvil ošklivě o té mé lásce, jako bych tropil nějakou nemravnost. Mne to tak urazilo a rozčílilo, že jsem o sobě nevěděl. Když si na mne přivolal školníka, popadl jsem pohrabáč a křičel, že nenechám sobě ani tomu děvčeti tak křivdit. Po tomto incidentu byl Tomáš Masaryk vyloučený ze všech rakouských středních škol. Nicméně se v krátké době ocitá v nejprestižnější škole v říši, na akademickém gymnáziu ve Vídni, kde se jeho spolužáky stávají Max Vladimír von Beck, budoucí rakouský ministerský předseda, nebo Franz Klein, budoucí ministr spravedlnosti. Skutečně, když jako je potřeba, aby mu bylo pomoci z hůry, takže je mu pomoženo. On sám se považoval za vyvolence prozřetelnosti. Je otázka, jestli ta prozřetelnost neměla tady na zemi nějakého hmotného nebo lidského spojence. Mě na tom skutečně fascinuje z hlediska národního charakteru jedna věc, že Češi, kteří se pyšní svým plebejstvím, nejsou schopni se smířit s tím, že jejich prezident, uctívaný, byl prostého původu. A začne se hledat a najít, když se hledá, tak se vždycky najde, najde se původ znešený. Profesor filozofie na Západočeské univerzitě v Plzni, Antonín Funda, měl počátkem 90. let možnost studovat habsburské archivy. V roce 1994 píše ve zdrojovaném článku Střední Evropa, že v době studií ve Vídni bydlí Masaryk v rodině policejního ředitele Vídně Antona Lemoniera, samotného důvěrníka císaře. Ten v roce 1869 povyšuje Lemoniera do šlechtického stavu. Já tam postrkám jako doklad toho, že někdo zezadu postrkoval, že někdo mu metl tu cestu. On byl zřejmě schopný člověk zřejmě, který měl nějaké charisma.
Chtěl jsem se zeptat pana profesora Fundy na přímé důkazy o důvěrných kontaktech Masarykova dobrodince Lemoniéra a císaře. Antonín Funda mi odpověděl, že všechny kontakty uvedl do klidu. Nebylo tomu tak ale před 6 lety, kdy zaslal třem důvěryhodným osobnostem, jim říká strážce sdělení, dopis objevnými informacemi z habsburských archivů o Masarykově původu. Já jsem ten dopis obdržel na začátku roku 2010. Dalšími dvěma adresáty byli tehdejší ředitel Masarykova ústavu Akademie věd a druhým byl francouzský profesor Alain Soubigou, který vydal životopis T.G. Masaryka. Ano, tady je ten dopis Otakara Fundy, který jsem dostal v průklepu a vlastně ho nemohu jeho obsah sdělit a nemohu ani ukázat pořádně na kameru. Mi tohle sdělení, že jsou ta strážci sdělení, připomíná dobu osvícenství, kdy se taky řada těchto věcí, které měly údajně změnit pohled na svět, držela v tajnosti. Já si myslím, že to společnost nerozhodilo. Já si myslím, že bohužel tedy velká část společnosti už se vůbec o ten dějepis nezajímá. Podívejme se do Ameriky, kde závěry Warrenovy komise týkající se atentátu na Johna Fitzgeralda Kennedyho nebyly zveřejněny. Jasně, ale tam se jednalo o státní zájmy. No, to není pravda, ono se také vlastně jedná o státní zájmy a o záležitosti, která může být různým způsobem politicky využita, aniž možná tušíme, jak. Já bych třeba před 3 lety řekl, ať se to zveřejní. No, ale teď vidím, jaká situace panuje, že tedy lidé jsou znejistěni úplně ve všem, jsou plní strachu, obav, emocí, tak si právě myslím, že možná v tuto chvíli ještě dále jitřit atmosféru třeba nějakými informacemi tohoto typu, že by to úplně nebylo šťastné. Tady to zase má takový vlastně ten okraj, prostě ta zvýšená fluorescence, charakteristický pro biologické stopy. Samozřejmě to, co máme tady. Vraťme se na začátek reportáže, kde jsme viděli kufr plný šatů prvního československého prezidenta. Odebrali jsme z nich vzorky DNA. Abychom prokázali, že vzorky skutečně patří Tomáši Garriku Masarykovi, musíme je srovnat s genetickými stopami syna Jana. My vlastně to, co máme vlastně z toho ošacení, tak bychom zase to potřebovali nějakým způsobem verifikovat, autentizovat se vzorky Jana Masaryka, kde, jak jsem se vlastně i dozvěděl, tak by měly existovat artefakty, které by byly použitelné pro tu analýzu. Národní archiv schraňuje kapesník, cigaretové nedopalky a jiné drobné předměty tragicky zemřelého ministra zahraničí. Od ředitelky Národního archivu Evy Drašarové jsme získali podmíněný souhlas, že nám poskytne osobní věci Jana Masaryka k analýze. Budeme moci zkoumat věci Jana Masaryka jen tehdy, pokud nebudou předmětem vyšetřování jeho smrti. Takže z hlediska prokuratury, policie, nedopalky cigaret, kapesník, můžeme zkoumat. Já se domnívám, že ano. Pokud budou genetické stopy prezidenta a jeho syna shodné, budeme mít jistotu DNA Tomáše Garrika Masaryka. Pak je srovnáme s někým, kdo bezpečně patří do linie Masarykova rodu, jako jeho otec Josef Masaryk, kočí na císařském statku. Dobrý ľudia jsou vítaní. Ondráček. Masaryk. Pěkně vítají. Dobrý den. Dobrý, těším a pojďte ďalej. Tomáš Masaryk ze slovenského Lučence je vzdáleným příbuzným prvního československého prezidenta. Šalotka, pěkně pověz, kdo je tento ujo? Jak se volá? Pán Masaryk. A čo bol on? Voják. Nie voják, ale čo bol najprv? Prezident. Áno, a koho? Nás. My máme právě tedy předky Tomáše Garrika Masaryka, otec Josef, děd tedy Jan, až k Michalu Masarykovi narozenému 1711. To je právě společný, ten je společným předkem.
zástupce 9. generace Masarykovců Tomáš Masaryk pochází z rodu Michala Masaryka, následuje Jiří Masaryk, poté jeho syn Michal. A právě syn, ten syn Michal je, když pak se zase přesuneme sem k tomu dokmenu, tak je prapradědečkem toho Matěje Masaryka. Matěj měl syna Josefa. Matěj měl syna Josefa, ještě syna Pavla, Dominika a Imricha. A dvě dcery, Terezu a Margitu. Takže z těch fotografií z 20. nebo 30. let z Hradu, kde Alica Masaryková, Terezka a Margita, sestry. Ano, to jsou sestry mojho starkého Josefa. Jste příbuzným Tomáši Masaryku, tady Tomáši Masaryka, jo? Takže mě poučili otevřeně pusu a tady to takhle aspoň minutku třít. Tam, kdybychom zjistili mužské předky, tam pak nezáleží, jestli je to první, pátá, 20. generace? Co se týče Y-chromozomu, tak tam ten se předává téměř nezměněn, vlastně z otce na syna. Naštěstí u nás i s příjmením. A může tam docházet k malým změnám, takzvaným mutacím. Ale to všechno máme dobře popsáno a dokážeme to vlastně validitu těch výsledků statisticky ověřit. Pokud se nebudou stopy DNA prezidenta a Tomáše Masaryka z Lučence shodovat, není kočí Josef Masaryk prezidentův otec. Pak si posvítíme na Habsburky. Buď budeme pokračovat v příběhu zkoumání vzorků DNA císařského dědice trůnu Ferdinanda d'Este zastřeleného v Sarajevu, anebo se hádanka vyjasní. Výsledky zkoumání budeme znát za 3 měsíce. On si tu sochu, kterou dneska vnímáme, tak jako Masaryka, jako tu sochu, tak on si ji vytesal sám svým vlastním úsilím. A ať už byl jeho otcem kdokoliv, tak na tomhle se nic nezmění. Ale kdyby skutečně se potvrdilo, že to byl císař František Josef I., tak samozřejmě by to českým dějinám dodalo jistou komičnost, jistou pointu možná pro vznik Československé republiky.